Anděl strážný nemůže být všude a proto je lepší, když sami víte, jak se zachovat v různých krizových situacích. Například, když se někdo dusí a potřebuje umělé dýchání. Nejnovější trendy sice upřednostňují srdeční masáž, ale umělé dýchání má v mnoha situacích stále své nezastupitelné místo. Pořád máme ještě případy, kde umělé dýchání je minimálně na stejné úrovni jako hrudní masáž. Mám teď na mysli u bezvědomí, která vznikla primární příčinou, kterých bylo dušení. To znamená, abych to zjednodušila pro představu například tonutí. Primární příčinou bezvědomí je dušení a až poté nastává zástava oběhu. Další takovou docela častou příčinou dušení je zapadlý jazyk. Další příčinou může být zatékání vratků do dýchacích cest, také většinou u úrazových stavů, po úraze, kdy vlastně s tím člověkem se nic nedělá, nechá se ležet, nezakloní se mu hlava, může začít zvracet a udusí se vlastními vratky. Z tohoto důvodu je velmi důležité znát správné techniky umělého dýchání a správné techniky zprůchodnění dýchacích cest. Nemá totiž cenu začínat s umělým dýcháním, pokud nejsou dýchací cesty volné. Potom by se vzduch do plic totiž vůbec nedostal a veškeré úsilí by bylo marné. Úplně nejjednodušším hmatem pro zprůchodnění dýchacích cest je úplně prostý záklon hlavy. Vidíme člověka v bezvědomí, přijdeme k němu, mírně zakloníme hlavu a vlastně už tím můžeme zachránit život, protože jsme oddálili kořen jazyka od vstupu do dýchacích cest. Někdy je vhodnější takzvaný trojitý hmat. Trojitý hmat vypadá vlastně tak, jako kdybyste se snažili tomu člověku vysadit spodní čelist. Prostě vezmete spodní čelist a takovým jednoduchým hmatem ji malinko předsunete dopředu. Je to možná už takový hmat pro trošku školenější záchranáře, nicméně si myslím, že po jednom předvedení, po ukázání ho zvládne každý. Ani to však nemusí stačit na úplné zprůchodnění dýchacích cest, takže si udělejme malou rekapitulaci a pokračujme dál. Možností je několik, jak už jsem říkala, prostý záklon hlavy, druhý trojitý hmat, to znamená jakoby takový pokus o předsazení spodní čelisti a ten používáme v případě, že máme podezření na poranění páteře, to znamená třeba u pádu z výšky. Dalším pro zprůchodnění dýchacích cest je důležité také vyčistit dutinu ústní. Znamená třeba od těch zvratků, které můžou zatékat do dýchacích cest. Uděláme to jednoduše tím, že pootevřeme ústa a prostě vyčistíme všechno, co v těch ústech je. Může tam být vypadlá zubní protéza, vyražené zuby, krev. Pro náš vlastní lepší pocit je dobré, když si samozřejmě prsty obalíme igelitem, kapesníkem, anebo třeba když si pomůžeme oděvem toho postiženého člověka. Tak po takovém zprůchodnění dýchacích cest můžeme přistoupit k provádění umělého dýchání. A jaké dělají lidé nejčastější chyby? Takovou nejčastější chybou asi je nedostatečný záklon hlavy. Pokud tu hlavu dostatečně nezakloníme, neoddálí se kořen jazyka od vstupu do dýchacích cest a veškeré vlastně naše úsilí a veškerý náš dech skončí v dutině ústní, protože se nedostane dál do dýchacích cest. Takže co je asi nejdůležitější, pořádně zaklonit hlavu a ucpat nos. Pokud neucpeme nos, tak všechen vzduch zase odchází zpátky dutinou nosní. Jinak si myslím, že umělé dýchání není technicky náročné vlastně ani pro úplného laika. Na hodinách první pomoci se pubertální kluci vždycky těší, až budou moci dávat umělé dýchání svým spolužačkám. Ale ono to není zas tak jednoduché, když jde do tuhého. Vzpomínám si na jeden případ z léta, vlastně z koupaliště nebo takhle z umělé přírodní nádrže, kdy skupina výrostků vlastně plavala, hráli si blbli spolu a jeden z nich se v té vodě dostal do potíží, chvíli tonul. Poté, co ho vytáhli na břeh, tak vlastně byl v bezvědomí, nedýchal, nebyl hmatný puls. Tenkrát jsme okamžitě zahájili kardiopulmonální resuscitaci a vlastně do asi zhruba 1-2 minut byl znovu puls hmatný, znovu ten chlapec se rozdýchal. Tak třeba tohle je případ, kdy bylo hodně důležité zahájit i to umělé dýchání, protože primární příčinou, proč se mu zastavilo srdce, bylo to, že se dusil. Umělé dýchání je důležité také při záchraně malých dětí, které spolkly nějaký malý předmět, třeba hračku, a teď se dusí. Tak tam první, vlastně, o co my se můžeme pokusit, když se to dítě dusí, je dostat ten cizí předmět ven z dýchacích cest. Úplně nejjednodušším trikem, manévrem je úder mezi lopatky. To znamená, že několikrát to dítě udeříme plochou dlaní mezi lopatky, tak, aby ten úder směřoval jakoby nahoru. Pokud ani potom ten předmět nevypadne, to dítě se dusí dál, tak je ještě možné zkusit takzvaný Heimlichův hmat.
Taky se ho můžeme naučit vlastně v každém kurzu první pomoci, kdy pruce stlačíme ze zadu nad břišek a je možné tímto způsobem ten cizí předmět dostat pryč. Pokud ani toto nepomůže, to dítě upadne do bezvědomí, tak je potřeba zahájit umělé dýchání z plic do plic. U malých dětí je možné dýchat zároveň do úst i do nosu, dokud to vlastně proporce toho dítěte umožňují. A na závěr se podívejme na správnou metodiku umělého dýchání. Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech, jak praví staré přísloví. A tak se i vy můžete dostat do situace, kdy budete muset provádět umělé dýchání. Při oživování je umělé dýchání vždy spojeno se srdeční masáží, ale o tom si řekneme v dalším díle. Jestli dotyčný dýchá, zjistíte po kontrole dutiny ústní, případně jejím vyčištěním od cizích předmětů, krve nebo zvratků. Zakloníte hlavu a přiblížením ucha k ústům musíte slyšet a cítit jeho dech. Zaklonění hlavy je důležité pro uvolnění dýchacích cest, jak to vidíte na modelu. Pokud dotyčný nedýchá, okamžitě volejte linku zdravotnické záchranné služby 155, kde vám poradí, jak s oživováním pokračovat. V případě, že si nevzpomenete na číslo 155 nebo jste v zahraničí, můžete volat mezinárodní číslo tísňového volání 112. Potom si klekněte vedle postiženého. Tahem za dolní čelist a tlakem na čelo zakloňte hlavu. Můžete, ale nemusíte dýchat přes kapesník nebo cíp košile. 2 prsty sevřete nosní dírky, abyste ucpali nos, a při dostatečném záklonu hlavy opatrně vdechněte do dospělého postiženého asi 1/4 až 1/3 množství vzduchu, kterou jste schopni maximálně vydechnout. Očima sledujte, zda se při vdechu zřetelně zvedá hrudník postiženého. První 2 vdechy proveďte rychle za sebou. U malých dětí vdechujte přes ústa i nos. Umělé dýchání spolu se srdeční masáží provádějte až do příjezdu záchranné zdravotnické služby a nezapomeňte, že štěstí přeje připraveným.